cocooned under the blanket by the fire. Her head rests on my shoulder, and I listen as her words flow. Plans, hopes, dreams, fantasies. Everything that we know is impossible, but I know that it doesn't matter, for we will be together, and that is everything. Zatím se v tom ztrácím. No, no tak jako jestli se připojil až teďka před chvílí, tak se úplně nedivím, že se trochu ztrácíš v té hře, protože tahle ta hra je docela jako mindfuck i ve chvíli, kdy jako ji sleduješ od začátku. Tak jako v tom případě tě asi odkážu v tuhle chvíli na můj YouTube. Myslím, že snad na Twitchi ho tam snad někde mám, ale každopádně youtube.com/asasoft. A tam teďka postupně každý den dávám nastříhaný díly z toho, jako z těch live streamů. Je to teda samozřejmě dost jako pozadu, protože prostě live stream trvá třeba 4 hodiny, dneska prostě už nějaký asi 4,5. A ty YouTube videa jsou prostě nastříhaný nějakých 20 až 30 minut. Takže je to relativně dost jako pozadu. Ale koukni tam prostě na prvních několik dílů, zatím tam jsou myslím, že 4 v tuhle chvíli tuším, což ještě furt není ani ten první livestream, jo? Což ten první livestream byl v úterý, kdy vyšla ta hra, byl ten první livestream. Ten byl asi plus minus jako 4 hoďky, tak z toho jsou teďka 4 díly, budou z toho ještě dva díly z toho budou. Pak včera byl livestream taky asi plus minus 4 hoďky, z toho bude tak jako podobně dílů během příštího týdne plus minus. No a ten livestream, jak jsem říkal, teďka už jde asi 4,5 hoďky. A už jsem sliboval několikrát, že už to pro dnešek bude končit, ale zatím to ještě furt pro dnešek nekončí, takže asi tak, no. Dobře, no. Hele, tablet. Under the sign of Olan, on the eighth rise at the second calling, I, Tioti, make this record. Čti to, šup. The Vitae flow has reached equilibrium across the network as a result of the adjustments to Factory 6. This is in line with recent calculations and indicates that we will indeed have more than sufficient flow to sustain the Empress and meet the demands of the populace until the new factories are connected 100 rises from now. So recorded in her name eternal. Dobře, no. Ještě něco tady. Ne. Oak. Tak jo. Ale co by mě zajímalo, jako co je to? Vypadá to jak nějaký metro nebo něco. Vypadá to trochu jak mapa metra. Což jako vzhledem k tomu, co jsme viděli venku, možná je. Nevadí ti, když sdílnu a pošlu tvoje linky na pár Discordu, možná ti sežnu pár sledujících. Hele, vůbec ne, určitě jako nazdílej kam chceš, to jako, to mě asi vůbec trápit nebude. Zase jako, a hele, tady máme další, tady nějakou uctívárnu Mother. Máš tady sirky? Máš tady sirky, no jasně, že tady máš sirky, já jsem si to myslel, že tady má sirky. Je to fajn, že ty alieni prostě dávají uctívat těm svým bohům sirky. Který jsou úplně stejný jako normálně lidský sirky. A úplně tak jako stejně fungujou. To je prostě tak výhodný. Prostě tak super věc, jo. A co je tohle? A nic, dobře. Něco jsem slyšel, co se mi nelíbí. Tam to něco bliká červeně. Oh no, ale tablet. Čitelný. A
Under the sign of Olan, on the eighth rise, at the fourth calling, I, Ataru, make this record. The memory view process have undergone refinement by Suvar. Short bursts of memory are optimal. Combined with the new elixir, the memory cycle now reaches full application at no longer than 57 Idar. Our goal is to reduce the cycle of pain to improve the public perception of the process. Temaku has ordered it, and so it must be. Okay. A oni očividně se nějak naučili extrahovat i vzpomínky. A zároveň se snaží nějak optimalizovat proces toho, kdy vytahujou ten vitae, aby tam byl co nejméně bolesti u toho. Se to snaží nějak optimalizovat. Chci promluvit s tebou? Nemůžu, dobře. Co tady píšeme? Můžeš prosím tě přestat křičet na chvilku? Já se snažím tady něco číst. Ne. Under the sign of Idu on the 12th rise at the second calling, I, Ataru, make this record. The cycle of replenishing is now as follows. One application of elixir of flower of Emerish, that the memories of the pain will be erased. Application of extracted materials to raise level of Indah above indication level, that the subject's potential be maximized. So recorded, in her name eternal. Okay, to je docela to jako zlý. Docela špatný tohle, já jako jsem tady docela, jsem už četl. Jo, to už jsem četl. Tady už jsem koukal. Dobře, no, tady jsou nějaký skřínky nebo něco. Dobře, no, to jo, ta. Jako trochu začínám chápat, jako co všechno se ta, tam jako dělo, jo, ale ta pořád to moc nechápu a pořád je to ta mega mind. A vzpomínka. It is the first time I have seen him in a week. And it is as if 10 years have bent his spine, sapping the flesh and the color from his cheeks. His eyes are red rimmed. They will not meet mine. Fear grips my heart and starts to squeeze. Son, he says, she is with the gods now. Dobře. Dej mi olej. Nemůžu si vzít olej? Můžu si vzít olej. Tam je to nahoře. A, další vzpomínka. Sprinting across the sand, leaving sinking footprints. Splashing into the froth of a wave, laughing at the spray, pressing oyster shells into the beach, making patterns in the sand. He flings his arms around my knees, looks up at me and grins, gap-toothed. Papa, he says, come and see. Uf. No, dobře, ještě něco tady máme. Rozbor lidský lepky, dobře. To nejde rozbít, dobře. Tak ještě tady ten pultík, který máme. Tady toho máme fakt hodně na prozkoumání. Rozbor hlavy, rozbor člověka. Očividně se tady fakt hodně zabývali rozebíráním člověka. A jak z něco nejlíp vytáhnout, vítej, že jo. A vzpomínky a všechno možný. Aha, tohle není teda od člověka, to je od aliena. Subjects no longer rapidly burn out.
supply problem is solved. Direct stimulation of the nerves, followed by a dose of elixir of Emmerich, followed by application of the subject's own best memory. To view it another way, fear, oblivion. Oof. Jo, na Epic je ta stará, ta stará amnézie, ne tahle stanová, jasný. Jasný, takže na Epiku je zdarma ta původní amnézie, ta je teda jako mimochodem hodně dobrá. Jako, to jako určitě doporučuji si zahrát. Každopádně, z toho záznamu, tohle to teda byl záznam myšlenek nebo vzpomínek jednoho z těch alienů, určitě nějaký alienky, určitě má tři kozy. Alienky, která ta zkoumala vytahování vítej jako z lidí. A očividně to vyzkoumala, že to docela hezky optimalizovala. Fear, oblivion, hope. Fear, oblivion, hope. A jak to pořád dělat do količka, aby se z člověka vytáhlo co nejvíc vítej. Subject 1143SV. Initial extraction indicates subservient class, no immediate family, low potential yield. Focus further extraction on earliest memories, but also consider discard. Dobře, co je tady dál? Subject 114SV. Initial extraction indicates work class, no immediate family, but a strong connection to a single individual. Average potential yield. Focus further extraction on contacts with that individual. Ignore all pre-adult memories as no familial connections typically indicate no positive material to use. Subject 1145SV. Initial extraction indicates work class with a family structure consisting of a partner and two offspring at the time of capture. High potential yield. Per protocol, focus for the extraction on early contact with partner and formative years of offspring. In addition, typical strong memories relate to capture location and parental connection. Mhm. Ok, takže tady prostě nějaký jako rozebrání někoho, nějakýho prostě cápka, co chytli zřejmě. A teda prostě jaký má jako pravděpodobnosti, že jim dá hodně výtaje, nebo málo výtaje, nebo tak no. OK no, tak jako dobře. Sirky, já mám plno sirek, dobře. Tak si nevezmu sirky. Ale tady je ten se napáječ. Jaký obrázek. I need to tell you about Alice, little one. She was your sister for a while in our little rooms in Paris. It was just the three of us. She loved stories. And she loved to play in the park. And she's with your father now. And you're with me. Oh, and there was Maca. Alice's toy monkey. I've got him here. I'm sure she'd love him to be yours. OK, tak já vezmu teda tadyhle ten bezdrátový přenášeč energie. Třeba místo mučení je ten humánnější způsob extrakce skrze ty silné vzpomínky. No jako působí to tak, že to tak jako zní, že něco taky mysleli. Ale jako stejně, že to dělali skrz jako tím, že jako vytáhli ty vzpomínky a následně teda jim pustili ty vzpomínky. Co se to stalo? Co to je? To je nějaký mozkomor nebo co? N
Ne, já jsem tady byl schovaný. Well, that escalated quickly. Ne, no tak. Strago. Holy f***. Kde to sakra jsem? Nevím. A co tam slyším? Jo, jsem zpátky tady. Tam venku slyším něco hodně hnusného. Holy fuck, to vrací na checkpoint je fakt cool. Co jsou ty zvuky? Do čeho jsem se to sakra naloudoval? Tam se otevřely dveře. Jo, ten heartbeat senzor, no. Jako koukal jsem na to, jako přemýšlím, jestli si to za tu dvojku na Alze koupit. V té stázi? Jaký týpek ve stázi? Jaký týpek na extázi nebo co? Co pak? Na konci jsem minule umřel. To je jako týden zpátky, já moc to nepamatuju. Bylo to asi možná tím, že jsem vypil 4 piva, tak mi to moc nepomáhá, ale. Ta ne 4 piva, 4 litry piva. Takže jsem měl tu půl litru, tu dvou litrovku, dneska mám to menší, ale... Je tam alien. Kam odešel? Jo, tamhle někam odešel, že jo. Má laser. Jo, tamhle je nějaký, co? Oh my god. Tady je ta listička hezká, jasný. Tyjo, asi jsem z toho jako mimozemštěna měl takový jako trauma, že jsem ho úplně vyzdil, tyjo. Protože si ho absolutně nevím, v jakým mimozemštěnově řeč. Jako tuhle tu místnost si pamatuju, jo, ale prostě vůbec jako toho mimozemštěna si nepamatuju. Jsem ho asi nějak úplně prostě zazdil. Tak tam jdi a podívej se, no jasný. Tamhle je nějaký. Schovej se. To je jaký voskomor, tyjo. Voskomore, běž pryč. Jo,
Holy. OK. Co vlastně musím udělat? No jasně, naskenoval jsem se. Tady ten trůn. Musím nějak pavrnout nebo něco. Jo, tamhle je, že jo. No, on tam lítá nějak. Tady tak jako... Běž! Tak jako nenápadně projdu. A tamhle je. Jo, on... Jo, asi on vždycky svítí a skenuje něco. Jo, já už asi vím, já už vím. Já musím potom nějak vzít tadyhle ten wireless power někam, že jo. On se teleportuje jako vážně? Co jako fakt teleportuje? Dobře, kde je to, co musím... Jo, tohle to musím asi nějak... Oh no, tady skenuje. Neskenuj mě, prosím. Neskenuj mě, kámo. Jo, všechno je dobrý. Nope, viděl mě. Zdrhej, pryč, rychle. God. OK. No, tohle to... Sem nemůže, doufám, ne? Je portál. Jasný. Tohle to musím spustit, že jo? Tohle to musím... K tomuhle to musím dát power. Tady. Už si to začínám celý jako vybavovat, to. Jsem to prostě tak hrozně vyzdil celý. Ta otázka je jenom, jak tomu ten power nějak rozumně dám. Nebo jako... Já toho... Nic to nedělá, co? God. To kouzelná hůlka. Můžu s tím udělat expecto patronum? Ne. Expecto patronum! OK, ne, dobře, to nefungovalo. Nestačí sem donést, co si držel? Já myslím, že jo, že jo, jenže o tom to je, že jo, musím to sem donést. Tady ty dveře nejdou otevřít. Nějaká vysílačka. Oh my fucking god. Proč mi tohle děláš? Klídek. Cajk a klídek, jo? Mimozemšťan mi připomíná ty warpy ze Subnautiky. Warpy? Nevím, to tak... Krok tak daleko jsem se možná asi nikdy v Subnautice nedostal. Subnautiku jsem hrál, ale to ještě když byla nějak docela jako v nějaký rané fázi. Nějaký bety, nebo snad možná i alfy ještě. Jo, já vím to. Tak dokonce mám i jako jí, myslím, že jí mám ještě furt i nainstalovanou.
Fajn příběh i gameplay, no jasně no. Kam zmizel ten... Kam zmizela ta nabíječka? Já ji totiž potřebuju podle mě dostat nějak k těm dveřím, který jsou teďka nevím kde. Támhle, ne? Nebo? To teď se trošku tady ztrácím v té architektuře. Nope, já tady nejsem, kámo, já tady nejsem. Nech mě bejt. Víš ty co? Děláme to na pankáče trochu. Au, dobře, možná ne. Můžu opustit tam tu místnost, nebo ne? Může opustit místnost, OK. Může až sem. To dělá úplně predátoří jako zvuky to. Zajímalo by mě to, proč je na mě tak naštvaný. Co jsem mu udělal tam? No. Not good. Co ty? Jo, dostaneme tě pryč, to víš, že jo. Tam je, jo. Tamhle. Zdráme. Dobrý, rychle pryč. Můžeme to zavřít nějak? Tak. Schovat. Ok, začínáme je docela slušně vhájit, chtěl by to nějaký laudanum, nebo něco. Byl by si nějaký laudanum, co? A ten samozřejmě nemáme. A dobrý, teďka on je tam furt v té místnosti. A teďka, jasně, tady mám zdroj a potřebuju ten zdroj dát tam.